Stejně jako loňský rok, i letos v prosinci 2009 věnujeme na Radio Wave mnohem větší pozornost charitě a příbuzným tématům. A proto jsme dneska právě tady, ve Snědovicích, v Ústavu sociální péče o tělesně postižené dospělé, odkud dneska vysíláme celou odpolední session. Náš ústav oslaví v roce 2010, konkrétně 1. března, 60 let od vzniku tohoto zařízení a jsme specializovaný ústav pro těžce tělesně postižené dospělé občany. Když se rozhledneme po těch samotných budovách, které tady jsou, tak jsou tady ubytovací kapacity a co dál? Nejenom ubytovací kapacity, vlastně naše zařízení nabízí i možnosti využití volného času v dílnách. Dílny vlastně jsou dílna sociální terapie, dílna keramická. Má ústav plnou kapacitu v tuhle chvíli? Ano, v současné době máme naplněnou kapacitu a máme v pořadníku čekatelů 22 žádostí, takže je vidět, že o náš ústav je zájem. V čem myslíte, že jste typický příklad podobné instituce a v čem naopak netypický? Tak už je to cílovou skupinou, skladbou našich uživatelů, protože v republice je zhruba 1000 zařízení, kde pro specializovanou problematiku uživatelů s těžkým tělesným postižením, to jest od 18 let věku do konce života, tak jsme my u nás ve Snědovicích plus další 4 zařízení v České republice. Takže to je jedna záležitost a další záležitost je to, že jsme absolvovali v letošním roce inspekci kvality poskytování sociálních služeb, kde jsme získali jedno z nejvyšších bodových ohodnocení za kvalitu poskytovaných sociálních služeb a k tomu pochopitelně jsme splnili všechny zásadní kritéria právě proto, že kvalita, kterou tady momentálně můžeme nabídnout, tak je tím hnacím motorem pro ty lidi, aby se rozhodli pro ubytování právě v našem ústavu. Už vás vyhlížíme. A jak jsem sliboval, tak v téhle hodině mezi 14. a 13. se budeme věnovat jednotlivým příběhům lidí, kteří tady jsou v současné době uživateli. A první z nich, Jirka Heřmánek, je v tuhle chvíli se mnou. Ahoj, Jirko. Ahoj, ahoj. Co tobě se přihodilo v životě? Jak dlouho jsi tady ve Snědovicích a co se vlastně stalo? Já ve Snědovicích jsem asi 7 let, teďkom bude v lednu. No, stalo se mi to tak, že mě manželka vyhodila z bytu. Tak jsem jdel u kamaráda, který mi říkal, aby si udělal klíč, jenže já hloupej kluk, jsem si ten klíč neudělal, lezl jsem po balkonech a spadl jsem a to byla moje chyba a stal se mi úraz, který v 26 letech jsem skočil na invalidní vozíčku, teď mi je 37 let. No, takhle se to stalo, no, moje chyba. Byl jsi střízlivý tenkrát v těch 26, kdy jsi lezl na ten balkon? Ne, nebyl jsem střízlivý. Změnilo to nějakým způsobem tvůj vztah k alkoholu? Potom, co se tohle přihodilo a ten alkohol možná na tom jako sehrál svoji roli? Velikou roli, já nevím, alkohol jsem sehrál roli, ale jako takhle, já se netajím tím, že si dám rád pivo. No. Jak jsi spokojený s tím, co ústav tady ve Snědovicích tobě jako uživateli dokáže nabídnout? Já jsem spokojený velice rád, jako takhle, já jsem spokojený. Od pana ředitele až po uklízečku jsem spokojený. U nás mají o ubytování a o základní činnosti postaráno prostřednictvím služeb, které nabízíme, ale o životě si svobodně rozhoduje každý sám. Vy vlastně sdílíte jednu a tutéž diagnózu a to je roztroušená skleróza, je to tak. Kdy vám byla diagnostikovaná a kdy jste sem do Snědovic přišli? V 18 mi to začalo, 21 mi diagnostikovali, že mám rozku. Jak třeba jste na to reagovali vy sami, nebo jak na to reagovali vaše rodiny? Tak já jsem se psychicky docela složila, protože vám řeknou, že nesmíte mít dítě. Tenkrát se teda to řekli, že nesmím mít dítě, tak docela mi to složilo, ale přesto jsem měla potom klusina. No tak nějak se s tím člověk musí vyrovnat prostě, musí to vzít tak, jak to je. A nedá se s tím nic dělat, musí vypnout v mozku plno knoflíku, aby se z toho prostě nezbláznila. 5, 4, 3.
odpolední session Radio Wave je dál hostem ve Snědovicích. Jsme konkrétně v návštěvní místnosti, ale když se podíváme tady okny přes dvůr Snědovického zámku, tak mimo jiné vidíme budovu, kde jsou taky dílny. A o nich bychom teď chvíli chtěli mluvit. Dílny, které tady jsou, slouží spíš výrobě nebo spíš sociální terapii uživatelům, kteří tady jsou? Takže vlastně náš oficiální název je opravdu oddělení sociální terapie, kde jsou vlastně tyhle ty dílny. První věc, o které bychom se měli zmínit, asi je to, že to je opravdu chlouba našeho zařízení. Druhá věc je ta, že je to o absolutní dobrovolnosti, že není nikoho povinností docházet pravidelně v určitou dobu na, vlastně na dílnu, takže záleží vyloženě na uživatelích, na jejich zájmu a v podstatě i na jejich třeba momentální náladě, takže se nemůže stát to, že třeba byli domluvený, že ve čtvrtek přijde, ale ono se mu zrovna nechce, takže by byl z toho nějaký problém, takže to je vlastně podstata i našeho působení. Druhá věc je tím, že vlastně vyrábím něco rukama, rozvíjím si nadále třeba jemnou motoriku nebo vlastně zachovávám si současný stav té jemné motoriky. Takže vlastně to je jedna část té sociální terapie. Druhá věc je ta, kdybyste se tam šli podívat vlastně v době teda toho fungování, tak tam uvidíte i spoustu uživatelů, kteří nejsou schopni třeba něco vytvářet, ale chodí tam vlastně na takovéto setkávání s ostatními uživateli, což má vlastně význam právě pro takovou tu komunikaci s ostatními, popovídat si, třeba vyřešit i nějaký problém. A další věc je ta, je na tom oddělení sociální terapie jsou naši pracovníci zaměřeni na to, že se zaměřují právě třeba na oblast rozvoje, konkrétně třeba té jemné motoriky v oblasti sebeobsluhy. Třeba byste se tam setkali i s uživatelkou, která kreslí ústy, nebo setkali byste se tam s uživatelkou, která vlastně je slepá a přesto vlastně vytváří výrobky v oblasti kresby a malování, kde právě za podpory té pracovnice sociální terapie tohleto schopná zvládnout. My když se podíváme přímo tady v místnosti do rohu, tak jeden z těch výrobků vidíme. Dokážete takhle od boku, od pasu říct, kdo ho dělal? Konkrétně tento výrobek je kolektivní dílo, protože i na dalších výrobcích, co jsou tady u nás v místnosti, ať už to jsou vazby, suchý vazby, ať už to jsou kresby na polystyrenových tabulích, tak to je záležitost, kde podle míry postižení a motoriky našich uživatelů, tak ty hrubší práce dělá jedna skupina uživatelů, další skupina dělá ty jemnější a pak třeba už i ten socioterapeut to doladí do té definitivní podoby, takže se nejedná o individuální díla, ale vždycky se většinou na jednom konkrétním výrobku spolupodílí těch lidí několik. Má to nějaký finanční efekt? Prodávají se ty věci třeba? My se snažíme, aby to, co potřebujeme, to znamená to, co si neumíme vyrobit, jako jsou květináče, svíčky, jako jsou věci, kde je to vyloženě daný průmyslovou výrobou, aby jsme z toho, co vyrobíme, mohli zase nakoupit další polotovary, takže to není žádný obchodní artikl náš, kde by byl nákup, prodej jako živnost, ale de facto v současné době to vychází zhruba to, co potřebujeme na výrobky, tak prodejem těch výrobků zase dostaneme zpátky. Nicméně jsme připraveni a chceme zrealizovat nákup prodej pro příští léta, kdy máme v nově zrekonstruovaném objektu Kraví na svoji prodejničku, kde bychom chtěli nákup a prodej našich výrobků realizovat i pro širokou veřejnost. Do toho takového typu zařízení se může dostat kdokoliv z nás. Není vůbec otázka, která by byla jakoby jako bublinou a není, jako, že by se nás nemohla týkat, ale je to věc, která je každodenní běžnou událostí a nikdo nevíme, kdo pomoc třeba tohoto typu bude potřebovat. We'll
forgotten.